Svobodné rádio uvádí Převzatý pořad. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém profilu s dnešními aktualitami. A je toho hodně zajímavého. Dovolte mi hned v úvodu, abych vás pozval na demonstraci SPD do Ostravy. Je to demonstrace s podporou SPD. Tuto středu, pozítří 28.9.2022, budeme od 14 hodin na Masarykově náměstí v Ostravě. Přijďte říct ne zdražování, ne válce a ne škodlivé vládě Petra Fialy. Hnutí SPD pořádá tuto středu 28. září od 14 hodin na Masarykově náměstí v Ostravě demonstraci Česká republika na prvním místě. Na této akci vystoupím osobně já, dále vystoupí místopředseda hnutí a předseda poslaneckého klubu SPD Radim Fiala, dále vystoupí poslanec Evropského parlamentu Ivan David, dále vystoupí kandidát hnutí SPD na prezidenta republiky Jaroslav Bašta a další řečníci. Přijďte prosím v co největším počtu do Ostravy vyjádřit zásadní nesouhlas se zdražováním, válkou a zejména s naprosto nekompetentní a škodlivou fialovou vládou. Těším se na osobní setkání s vámi tuto středu 28. září od 14 hodin na Masarykově náměstí v Ostravě. Jsou tam i stánky s občerstvením, petiční stánky proti zdražování a tak dále. Bude hrát i hudba, takže pojďme společně si v dobré atmosféře sejít na Masarykově náměstí v Ostravě. Pojďme dále. Vítězem komunálních voleb je SPD. Hnutí SPD získalo celkem 492 zastupitelských mandátů, což je více než trojnásobný nárůst oproti minulým komunálním volbám. A já bych rád tímto poděkoval všem našim voličům. Škodlivá vláda Petra Fialy ztratila důvěru občanů a měla by co nejdříve podat demisi. Proto také pořádáme neprodleně demonstraci tento týden ve středu 28. září ve 14 hodin v Ostravě na Masarykově náměstí. A pojďme k druhému tématu dnešních aktualit. Arogantní vláda Petra Fialy hned den po volbách opět podvedla občany. Zastropování cen elektřiny a plynu se nebude vztahovat na celou spotřebu těchto energií. V neděli v České televizi, tedy včera, ministr průmyslu a obchodu Josef Síkela za hnutí STAN prohlásil, že plánované zastropování cen elektřiny a plynu pro domácnosti a malé a střední firmy se nebude vztahovat na celou spotřebu těchto energií. Dle ministra Síkely za hnutí STAN by při jednání na úrovni EU měla být stanovena horní hranice spotřeby, do které budou ceny elektřiny a plynu zastropovány. Důvodem tak má být tlak na občany, aby s energiemi šetřili. Jde o neuvěřitelnou aroganci a drzost současné vlády Petra Fialy, která ve sněmovně při projednávání tohoto zákona těsně před volbami, který umožňuje vládě zastropovat ceny elektřinu a plynu, ani slovem nezmínila, že toto zastropování se bude týkat jen části spotřeby. Poslanci i občané byli podvedeni a zjevně šlo o předvolební manipulaci, protože skutečný stav věcí sdělil ministr Síkela až den po volbách. Šlo tedy i o ovlivnění voleb ve prospěch stran vládní koalice. Tím, že vláda podmiňuje pomoc našim občanům a firmám rozhodnutím a podmínkám EU, potvrzuje její vazalství a podřízenost cizím zájmům. Tato vláda nehájí zájmy České republiky, ale hájí zájmy Bruselu, Berlína a Washingtonu. A také Ukrajiny. Totéž Fialova vláda předvedla již dříve, když odmítla zastropovat ceny energií pro velké průmyslové firmy s odůvodněním, že to neumožňuje legislativa EU. Naši občané a podnikatelé tak budou i nadále po vládním nedostatečném zastropování platit dál za energie, jedny z nejvyšších cen EU. Ty ceny jsou nadále likvidační a jenom upozorňuji, že řada firm se dostává do červených čísel, to znamená do mínusu a hrozí propouštění. Propouštění občanů a růst nezaměstnanosti. Dle nedávného materiálu statistického úřadu, Evropského statistického úřadu Eurostat, platí čeští spotřebitelé za elektřinu v přepočtu na paritu kupní síly dokonce nejvyšší cenu v Evropě. A je to všechno kvůli vládě Petra Fialy. Toto hnutí SPD jednoznačně odmítá. My jsme nabídli konkrétní řešení, jsme navrhli, už od jara je tady navrhujeme, vláda Petra Fialy neslyší.
A teď ty komunální volby jasně občané ukázali, že největší nárůst počtu mandátů, vlastně jediná parlamentní strana, která měla nárůst, ale k tomu se ještě dostanu v dnešních aktualitách, tak bylo SPD, protože hnutí ANO nepatrně počet mandátů ubil, byť uspělo v těch velkých městech a všem stranám vládní pětikoalice počty zastupitelů markantně ubyly. Takže občané se vyjádřili jasně a vláda by opravdu měla podat demisi. Pojďme k dalšímu tématu. V České republice stále roste počet ilegálních imigrantů z muslimských zemí. Jde o jasné selhání Evropské unie a ministra vnitra Rakušana za hnutí STAN. V České republice stále roste počet ilegálních migrantů, dokonce je to největší nárůst od roku 2015, kdy byla ta hlavní migrační vlna, takže teď je ta vlna ještě větší. A přicházejí k nám hlavně nelegální migranti z Turecka a též z Afghánistánu. A týká se to zejména Syřanů. Pro většinu z nich jsme transitní zemí na cestě do Německa. Mnoho z nich však na našem území na přechodnou dobu zůstává. A občané si velmi stěžují. Hlavně nám píšou občané z Moravy, blízko slovenských hranic, kde ti nelegální migranti zanechávají velký nepořádek na veřejných prostranstvích, tím myslím například v lese a tak dále. Navíc nám píší ženy, rodiny, že se bojí třeba jít na procházku do lesa, bojí se jít po setmění. No a ministr vnitra s tím vůbec nic nedělá. Ministr vnitra Vít Rakušan za hnutí STAN. My tady na ní tlačíme už delší dobu, jsme opoziční strana a jedná se dokonce o příchod několika stovek ilegálních migrantů denně. A samozřejmě to je jenom špička ledovce, kterou policii se podaří zadržet. A mezi těmi migranty jednoznačně převažují muži ve věku 18 až 30 let. Například obyvatelé města Holešova na Moravě, kde nedávno vzniklo imigrační centrum, mají dle serveru novinky.cz v této souvislosti obavy o svou bezpečnost. A není to jenom tam, jak jsem říkal. A vláda s tím vůbec nic nedělá. Je tak zcela jasně vidět, že jednak schengenský systém volného pohybu EU nefunguje, a dále to svědčí o naprostém selhání ministra vnitra Víta Rakušana za hnutí STAN, který tuto situaci neřeší. V současné době chybí po celé České republice celkem asi 6 000 policistů a ministr vnitra Rakušan tuto situaci řeší pouhým slučováním policejních služeben, namísto toho, aby systémově řešil nárůst počtu policistů, zvyšováním jejich platů a stabilizací policejního sboru. No tak jasně, tak ministr vnitra Rakušan veškerou energii věnuje na přijímání migrantů z Ukrajiny a na posílání miliard na Ukrajinu. A bezpečnost českých občanů je mu úplně ukradená, stejně jako této vládě. SPD dlouhodobě odmítá masovou nelegální migraci a požadujeme důslednou kontrolu našich státních hranic. My v SPD chráníme naši vlast, české občany, její bezpečnost, majetek a životy. Pojďme k dalšímu tématu dnešních aktualit. Odmítáme zvyšování zadlužování, které prosazuje vláda Petra Fialy z ODS. Pětikoalice podvedla voliče. Na pokračující schůzi poslanecké sněmovny, která začíná tento týden zítra, bude ve druhém čtení se projednávat novela zákona o státním rozpočtu na letošní rok, ve které vláda Petra Fialy požaduje zvýšení rozpočtového deficitu o dalších 50 miliard korun. To je pro hnutí SPD naprosto nepřijatelné. Vládní koalice plánuje během svého čtyřletého funkčního období zadlužit Českou republiku o více než 1 bilion korun. Slyšíte dobře, vážené dámy a pánové. To je neuvěřitelná částka. A přestože tato vládní pětikoalice Petra Fialy před volbami slibovala vyrovnané hospodaření státu, snižování státního dluhu a odpovědné spravování veřejných financí, byla to jednoznačná lež a podvod na voliče. Hnutí SPD rovněž podá k vládní novele státního rozpočtu své vlastní pozměňovací návrhy, budeme tady o tom jednat ve čtvrtek tento týden, které by přesměrovaly, my chceme přesměrovat peníze, ty veřejné peníze, z nepotřebných a zbytných výdajů k podpoře našich občanů a firem a na pomoc sociálně ohroženým skupinám obyvatel. Samozřejmě už to vidím, že nám to vládní koalice bude zamítat, ale budeme dál tlačit na vládu i formou té demonstrace, kterou pořádáme ve středu od 14 hodin v Ostravě, teďka pozítří na Masarykově náměstí, budu tam já osobně, a i dalším politickým tlakem. A pojďme k dalšímu předposlednímu tématu dnešních aktualit. Jak už jsem říkal, tak vítězem komunálních voleb je SPD, což řekl i prezident Zeman včera v Partii na Primě. Hnutí SPD získalo celkem 492 zastupitelských mandátů, což je více než trojnásobný nárůst oproti minulým komunálním volbám. Děkujeme všem voličům.
Škodlivá vláda Petra Fialy ztratila důvěru občanů a měla by co nejdříve podat demisi. Uplynulý víkend proběhly v České republice komunální a senátní volby, které byly zároveň referendem o vládě Petra Fialy. Vítězem komunálních voleb je jednoznačně hnutí SPD, což zmínil ve svém vystoupení i prezident republiky Miloš Zeman v pořadu Partie v televizi Prima. Hnutí SPD vyslovuje poděkování všem voličům, kteří odevzdali své hlasy našim kandidátům. V těchto komunálních volbách hnutí SPD získalo celkem 492 zastupitelských mandátů, oproti 155 v předchozích volbách roku 2018, což je více než trojnásobný nárůst oproti minulým komunálním volbám. Máme tak v konečném součtu jako jediná parlamentní strana dokonce násobný nárůst počtu mandátů. Všechny strany vládní pětikoalice Petra Fialy, to znamená ODS, STAN, TOP 09, KDU, ČSL a Piráti, zaznamenaly pokles počtu mandátů. A mírný pokles dokonce zaznamenalo i hnutí ANO. Výsledky dosažené SPD lze tedy považovat za jednoznačný úspěch, jelikož za A jsme jedinou parlamentní stranou, které narostl počet mandátů a dokonce nám narostl více než trojnásobně. Hnutí SPD je přítomno v zastupitelstvech všech krajských měst, v drtivé většině okresních měst, kde jsme postavili kandidátní listiny. Jsme teď nově zastoupeni i v městských částech Prahy, Brna či Ostravy. V řadě těchto měst a obcí v současné době probíhají politická jednání o případných koalicích a dalších možnostech spolupráce. Je evidentní, že SPD je hnutí s úspěchem napříč celou Českou republikou. Výsledky těchto komunálních a senátních voleb jasně demonstrovaly pokles podpory stran Fialovy vládní koalice mezi občany. Je to jasné poselství, že nekompetentní a asociální vláda Petra Fialy z ODS ztratila důvěru občanů a měla by co nejdříve podat demisi. Navíc kandidátka SPD inženýrka Eva Chromcová, která pracuje na záchranné službě Karlovarského kraje, ve volebním obvodu Karlovy Vary je historicky první kandidátkou hnutí SPD, která postoupila do druhého kola senátních voleb. Hnutí SPD žádá naše členy, příznivce a voliče, aby ve druhém kole senátní voleb tento týden přišli v maximálním počtu a hlasovali na Karlovarsku pro naší kandidátku, inženýrku Evu Chromcovou, a v ostatních senátních volebních obvodech také přijďte prosím k volbám a volte ty kandidáty, kteří nejsou žádným způsobem spojení s vládními stranami ODS, TOP 09, KDU, ČSL, STAN a Pirátů. Ať vznikne konečně v Senátu opozice proti škodlivé Fialově vládě. Děkujeme. A poslední téma dnešních aktualit. Blahopřejeme italským vlastencům k vítězství v parlamentních volbách. Výsledek italských voleb může být i důležitým mezníkem na cestě k rozpadu Evropské unie. V Itálii včera v neděli proběhly předčasné parlamentní volby, ve kterých zvítězil blok národně konzervativních politických subjektů, jeho součástí je i partnerská strana hnutí SPD v rámci mezinárodního uskupení Identita a demokracie a je to Liga Mattea Salviniho, mého kamaráda. S celkovým ziskem téměř 45% hlasů bude mít tato vlastenecká koalice, tato pronárodní koalice, dostatek křesel na ovládnutí obou komor italského parlamentu. A na půdorysu těchto stran tudíž bude ustavená nová italská vláda. Blahopřejeme našim italským politickým přátelům ze strany Liga k dosaženým volebním výsledkům, protože prosazují stejně jako my obhajobu svých národních zájmů, jasnou a důslednou protiimigrační politiku, výraznou podporu rodin a porodnosti či snížení daňové zátěže pracujících lidí. Jde tedy o programové hodnoty, které jsou prakticky totožné s politickými prioritami hnutí SPD. Věříme, že naši partneři ze strany Liga budou mít na program a směřování nové italské vlády ve všech důležitých oblastech typu zahraniční či migrační politiky výrazný vliv. Výsledek těchto italských voleb může být i důležitým mezníkem na cestě k rozpadu Evropské unie, minimálně v její současné podobě. Obavy o výsledek voleb vyjádřila v poslední den italské volební kampaně šéfka Evropské unie Ursula von der Leyenová, která se snažila ovlivnit hlasování Italů svými výroky, ve kterých mimo jiné uvedla, že pokud by se vládní politika Itálie vyvíjela podobně jako v Maďarsku nebo v Polsku, tak Brusel má prostředky, jak zasáhnout. To hnutí SPD jednoznačně odmítá a tyto výroky Evropské unie jsou nejen urážlivé, ale mimořádně nebezpečné, až bych řekl fašizující. Protože vyhrožovat občanům demokratických států, vyhrožovat je vydíráním, aby volili tak nebo onak.
Já myslím, že je to neuvěřitelná arogance vedení Evropské unie. Tak to byly dnešní aktuality. Přeju vám úspěšný týden. My v SPD jsme díky vašim hlasům, moc děkuji ještě jednou za podporu, tak jsme obrovsky posílili. Budeme dál bojovat za lepší životy všech občanů České republiky. Mějte se hezky a držme spolu.